rozbušilo se mi srdce, ale uklidnili mě, že si možná předtím můžu dát panáka. Tak pak se trošku sklidnilo. Samozřejmě jsem s ním už vedla imaginární dialog, ale pak jsem došla k závěru, že žádný představy radši mít nebudu, abych nebyla zklamaná nebo překvapená. To jo. Na to, kolikrát přemýšlel nad tím, jestli s tím sekne. Mám trému celý den, tak jsem trošku klidnější, ale myslím si, že ta reakce, která přišla úplně poprvé, když mi to nabídli, tak se zopakuje. Děkuju.